Městská policie, prosím. Dobrý den, já bych chci poprosit, dostal jsem oznámení od našeho kolegy, že další náš kolega jezdí vozidlem naším firmním autem. A teďka je akorát z Doudlevský, když koukal na GPSku, že na Doudlevecký a směřuje k Zimáku. Já Vektor 1, prosím tě, podle GPS firmy, tak by měli jít proti vám. Pana Čelakovskýho. 710 odbočil do Čelakovského ulice. Vektor 1, Vektor 710, máme odbočil. Takže já vás vyzývám k dechové zkoušce a budete dlouze dýchat. Počkáme na výsledek, jo? Vy jste požil alkohol před jízdou? Ne, 4, 10.